vážení, já vás vítám u dnešního streamu, samozřejmě, že nejspíš chat nebude fungovat na Twitchi, nevím, nějak se mi to tady kroutí, ale to není žádný problém, doufám, že dorazí pan Marťan a že nebudu hrát sám. Do té doby tady budu pařit sám, možná, že dám i webku pro krásné holky. Zduř, Béďo. A pokud budete chtít, tak máte nový příkaz v chatu, proto vám tady hraje hudba. Já ještě musím zjistit, jak to tady funguje. Hnedle začnu, jenom si tady něco zkusím zkontrolovat. OK. Já to takhle, kde to je, tam. A včera jsem skončil tady ve městě, a pak jsme hráli chvíli CSGO a pak jsme hráli jiné věci. Stačí dát vykřičník, skopírovat nějakou skladbu, ale dejte si pozor, ať to není copyright, jo. Mně to jako na Twitchi je úplně jedno, ale na YouTube to jedno a YouTube není. Toče... Ne, ještě to všechno není a já se musím zkontrolovat všechno, co je potřeba. Dashboard, tak. Komandy timer. Giveaway song, tak jo. Dám asi... Teď se to pustí ovšem. Tady to nějak nefunguje. Pojď, hraj. Jo, už to hraje. Takže vážení, budu hrát s hudbou a jestli je málo slyšet, když budu střílet, tak samozřejmě budu moc rád. Ten příkaz by měl fungovat i na YouTube. A ještě si zkontroluji, jestli vůbec mám obraz, že jo? Jo, mám. Paráda. Možná 30 bude stačit. Veďo, v pořádku? Právě zajímá, jestli to bude hrát tak, jak to má hrát. Jestli je všechno slyšet, jestli je to synchronní nebo anosynchronní. Takže já mám běžet sem. Abych já nemusel se překřikovat. Oka. Stačí vložit jenom odkaz, kopírovat, mělo by to fungovat přes příkaz. Dát ho k příkazu, mezera příkaz. Interpreta. A mělo by se to pustit. How the hell did those bandits snag you anyway? Want to break some stuff? Wow, you are a dumbass. So I kinda inspired a cult. Najdi spalovače Claytona. I need you to infiltrate the children of the fire. Claytona. Find out if they're planning anything shady. I do it myself, but I'm kind of worried they'd freak out if they Řekneš mi, kde to je? Nebo ho zastřelím? Incinerator Clayton. Já si ještě dám statistiky, abych viděl, co to dělá na streamu. View, stat bar. Tak, tohle dám dolů. Posunem. Bedvíku, Béďané, funguje to? Je všechno slyšet? Já mám stlumit hru.
teda hudbu. Maximálně můžete pouštět do 5 minut a jenom subscribeři. Já nevím, kde tady je konzole, když by to tady mělo psát. Once timer. Sound pause. Trošku to stišit, OK. Musím vyladit, pochytat, ono si to pak bude pamatovat, že jo. Takže je to na 20 a teď už by to mělo být good. A tady dám 68. Dobrý. 1, 2, 3, 4, 5 6, 7, 8, 9, 10. Je ten odsaz. Jo, a to je ta ženská. It is unfortunate the mutants could not be tamed. They would have been useful allies. Dobrá. Najdi spalovače, tak jdeme hledat spalovače, než to tady vyberu. Iridium. Za Iridium si koupíte cokoliv budete chtít, vážení. Další. Beru. 680, lepší. Tak. Pokud možno tak nebudu mluvit, když nebude potřeba. Pořád stále zamčený. Mě zajímá, co je v té bedně. Usně! Kvalita dobrá zatím. Všechno v pořádku oproti včerejšku. Spalovač Clayton. Schválně já vyzkouším příkaz, protože křičník SR. Ach jo, co bychom tam dali? Já si nespomenu na skladbu svojí. Když tam dám Bob Marleyho, to je licencovaný. Jo, takhle. Na YouTube se to ukázalo. Jo. Stačí název skladby, ale nesmí to být copyright. Tak, já běžím blbě. Ty tady někde seš? Čau, dětku. You're not here to kill me, are you? That'd be a bummer. Co? Já už to vidím. Co si nevzal brýle do prčic? Pokud sepnu webku, tak to bude kvůli tomu, že chci. Ale to by tady muselo být aspoň 15 lidí. Jo, aha, baby. Na Twitchi, jak se zobrazuje napravo, tak to jsou abouty. Zároveň z toho udělám, možná to poupravím, tak z toho udělám, aby když dá někdo donate, aby se to takhle zobrazilo. K tomuhle overlay. Počkat, proč já jdu pěšky, ty vole.
Nějaký výstřední barvy by tu nebyly. Bitches. Dobrá. Ale ještě než odejdeš, tak mi napiš zpětnou vazbu, jestli jsem slyšet, když méně mluvím a když jsem střílel, bylo to všechno v pohodě, nebo ještě ubrat trochu hudbu. Teďka pojedu autem, tak vydrž a pak teprve napiš, jo? Tak, jedem. Já nevím právě. Jestli je méně hra, nebo... Já se snad na to budu muset podívat sám. Možná, že bych to ještě měl stlumit z 20, teďka už... Možná 15 bude dobrých. Ty vole, co to je? Jo, bylo to dobrý. Já mám totiž punty, takže tam je to jinak, no. Hudba je na 19, já ji tak nechám. 19. Možná trošku víc teďka. Ono záleží jak která, no. 21. Je mezi tím zabijou zbytečně. Pak 20 tam nechám. Jako mně ten příkaz funguje, to SR na hudbu. O! Kurňa, kam já to mám jet? No, můj bože, právě. Výjebom. Bim bom. Vystartuju a mám svůj dům. Jinak vážení, byl bych moc rád, kdybyste byli na Twitchi a aspoň tam sledovali. Protože je to pro mě důležitý. A pro vás taky tím pádem, nejedu blbě. Kde jsem zase? Tam jsem to zajel. Aha. Tam asi neprojedu, tam musím doprava. Ježiš, já jsem levej! Tak jedem. Ne. Tak, teď už jedu dobře. No, trošku to blbne, ne? Zase přes ten šílený most, bože. Dobrý den, hoši, vystupte si, prosím. Jdeme na to.
Hodnej robot. Že podle mě, když já poslouchám hudbu, tak mi to jde o něco líp. Jo, já se snad nenapiju. Já ho prodal! Nebo ne? Fuj, neprodal. Už jsem Salek. Byl průšvih. Teď jsem ho prodal! Oh bitches! Mají ho tady, že bych ho koupil zpátky, 600. O, do prdele. $460, tady je! Tak já si ho koupím zpátky. Try not to die. A fantastic day for capitalism. You're my millionth customer. No víš, že jo. Nobody go to your head. Já potřebuji prodat nějaký sračkový zbraně, tohle. Remember, we're always No je nějaký zatuhlej, aha, a toho nemáš střílet, masére, ty seš vůl. Otevře mi záchod. Nic. I am Incinerator Clay. I witnessed you enter the lair of the Firehawk and return unharmed. If you truly wish to serve our mother, you must pass a test. Use a fire weapon to send my brothers to the eternal flame. Then collect their ashes and return them to me. Huh. Burning people alive is mildly shady, but these cultists sound like they want it, which is weird. Do what he asks, I guess. Tak, jdeme zkoumat. To nebouchlo, ty vole! These guys are resistant to fire, but Clayton wants you to burn them to death. Burn the incinerators to death To bylo to get their lehký. ashes. Make sure you've got a fire weapon. Bylo lehonké. No. Já to tady jdu vyčistit celý. 5 jich musí být, jo. Kurňa, se zase musím rozehrát. Those guys resist fire. You can turn out of them with a non-fire weapon, then switch to a fire weapon for the last boss. Those guys resist fire. Remember, since those guys resist
Ono se mi zaseklo asi, ne? Počkej, Fire. Beat the tar out of them with a non-fire weapon, then switch to a fire weapon for the last few shots. Remember, since those guys resist fire. Uzavři kozor. Resist fire. Beat the tar out of them with a those guys resist fire. You should beat the tar out of them with a non-fire weapon, then switch to a fire weapon for the last few shots. Pokud potkáte skeder, pamatujte se, že jo. Mně se mi to zaseklo, ten dialog. Se to fakt drblo. Asi. Asi se to drblo, ne? Počkejte, hoši, teďka ne. Ty! Já ne! Dobrý, tohle bych měl. Hromada popela. Stoupen si kultu věčného plamene. Luka, Marťasa si zaspal. Trošku blbne myš, vážení, jo. Rychlý štít, kapacita. Počkej, já nemám nasazené, já jsem to jel bez štítu? Tak proto. Ale jaký good. Je to někde tam? Mám jít zpátky, jo, okej. Tady nejdřív prošmejdím, ale... Co tam bude za blbosti? Nevím. Nemám tam tu svoju... No, místo nemám. Tak co vyhodit? Tohle dropnu. Vezmu si tohle. Hej, nevyhazuj mi kód. Jo, ta není špatná, si vzpomínám. Jak to, že máš plno, když mám prázdno? Linská. Pojď sem. Ale to jsem si chtěl nechat. Nebo ne? Jo. Tak jo, valím zpět.
Ale co dělám? I can only dream of. Thank you. Zkus mi toho nabít, ty vole. For further trial. Sounds like you're in. Unfortunate news, Tony. There are idolaters. Children who have betrayed their one true mother, the Firehawk. They follow a heathen demigod known as Scorch. I implore you, destroy this pretender and all those who follow him. Who cares if they worship somebody else? Look, just play along. Clinton needs to trust you. If you've been doing anything that we need to stop, that's the only way you'll hear about it. Budu potřeba další upgrade na slot. Prčic, tak jsem byl dobře a teď jsem blbě. Tak já, když už jsem tady, si jdem pohrát s někým, jestli tu je. Jsme dokončíme 15. Uděláme 15. Já udělám 15. Neudělám. Nikdo tu není. Ach jo. Tak, zpátky. Vážení zpět. Aha. Rozbiju ti hubu, pak budu do ní strát, pak budeš koukat, že se budeš smát. Rozbiju ti hubu a pak budeš srát, ale já se smíchy za břicho popadat. No. Jdu si lehnout a nechtěj mě štvát. Kurňa. Nic. No, není moc silná, no ale vyjde to. Neotravuje, napiš mi. Jo, tady si pamatuju, že jsem umřel. Ty vole. Počkej, Neoši! Počkej, to přeletělo. Yes, baby! Haha, jak ho tam odesral.
Jak ti to nejde, ochu? Tohle je top zbraň. Kde seš? Co tamhle? Jo, dneska všichni budou koukat na Bordáče 3, že? Pozastavím svůj tento blbej čas. Budu si moc zahrát, když mám ocas. A co to tady je? Why, hello there. Čau, zlatíčko! O, tak to jo. Už se cítíme v countru, ne v countru, ale v tom. Call of Duty. Call of Duty. Jo, pojď. Tak se ukáž. Dobrý. Třeba bych kolegu tady. Nic. Vůbec to seknul! A tohle je good. To je good, akorát to je na dávky. Takže ní malá pauza, já si jdu zjistit, jestli někdo je u mě na Discordu, jestli pan... Což pochybuju. Ne. No nic, no. Vy náhodou, tak jsem na Discordu. To už mi tady funguje chat. Tady se to pořád loaduje. Tak jo. Jak to funguje s tou konzolí? Co tam kecáš? Pán se probudil, tak dělej, zapínej. Čekám v místnosti, jsme věrný.
Jen pro věrné. Máš tam přístup. Ahoj. Mimoni. Jo, je to plus 18, tak se nemusíš bát. Deset minut, dobře, v pohodě. A dalších 10 minut. To je super, to jsem rád, už jsem měl strach, já jsem to před chvílí říkal. Hudba je dobře slyšet? Já jsem dobře slyšet, když střílím. Nikdo mi to pořádně nenapsal, já nemám čas a nechci se zdržovat tím, jo. Jinak se dají pouštět songy, jo? Je tam, říká si, a podívej se pod stream. Co říkáš? Jsem šikovnej? Ještě mi tam teda nějaké abouty chyběj. Ty musím dodělat. Takže když až je dodělám, tak to bude good. Tak, počkat, to je špatná cesta. Hudba je strašně nahlas. Tak, teďka jsem jí dal na 12. Tak, už dobrý. Já bych mohl dělat tohleto. Ale vem si, já jsem na sebe hrdý, protože ostatní, ostatní si to kupujou, nebo si to nechají vyrobit. Teďka je to OK, jo? A není moc na hlas, nebo není moc potichu ta hudba. Já chci, aby to bylo, aby jsme se mohli bavit a tebe uslyšet, to není problém, že jo? Já si dám sluchátka, já tě mám na jiném kanále, jak jsem říkal včera. Hej, v jiném kanále. Do prdele! Šli ti náboje. No to si děláš prdel. Zavři pusu, neurážej ženy. Tak. Já nemám čím střílet. Předtím jsem náboje nepotřeboval. Ono je to podle jak který hudby, no. Hlavně pro YouTube je to no copyright, by to mělo být. Já tam nemám tu 9. Tak, to je špatně! Tohle je dobrý. A tu brokovnici prohodím. Jakobe. Hop. Mám tě rád. Sbírám náboje. Nebo je to potaháš. Nebo já tě potahám jako vždycky někdo. Když jde hrát, za chvíli budeš mít víc než já. Počkat. Teďka mám běžet za zpátky, ale nevím kam jako. Jo, neblbne to nějak stream. Jinak, vážení a milí, pokud máte, jak se tomu do prčic nadává, toastovej na toasty, můžete si v tom udělat třeba i rybí file. Nemusíte mít více zařízení pro to, abyste si udělali jídlo, jo. Toaster normálně rybí file. Párky si v tom dělám. Hudba je jak se Tetrisu, no. Tak tam vyber, máš příkaz. SR, vykřičník SR a můžeš tam něco zadat. Pokud víš, co je no copyright. Tyhle, já se zběžím. Což víš. A já se teďka podívám, jestli mi tady jde chat, protože on se zase kroutí jak steklej, no tady nejde. V OBS-ku. Ale normálně tě vidím, takže se nic neděje. Ale skoč když tak do jiné místnosti. Třeba čapuj. A zkus mi ho tam teď napsat. Takže klasický chat mi nějak nejede. Can in play. Hello. Borderlands
Jo, can't in play. OK, mixer. Uner. Play music song command. SC. Interpret silent partner DC Love Go Go. Tak Go Go. Velkomý mixer. Tenhle. Go down. That's a start. Hej, houby vidím. Tak come on. Pavoučku. To je, na kolik to mám zazazený. Oh. Nice. Počkat, tudy ne, ale tamhle něco je. Money. This could be the beginning of something awesome. Pojď zmetku. One tap. Start the step. Not a bad start. Oši, vy jste zlobiví. I'm feeling awesomer. All right, let's keep this going. Paka. Vy to nechcípneš? Wonder how many stacks I can get. All right, let's keep this going. Very nice. Hazard, Joker, vítej. Vítej na YouTube. A já úlohy nedělám, už nechodím do školy, ale tak zkus to. Můžeš to zkusit. Shit. Ten let vypadá famózně. A dost. Have some fun. That was close. No, it wasn't. No more. Další bodík. Firehawk smiling down on us. Can't you, young torch? As weird as this cult is, I gotta admit, seeing them kill that false god for me was kind of flattering. I'm a bad person. Best robot ever.
Tak vážení, byl bych rád, kdybyste byli na Twitchi. A chatovali o tamtať. Ať můžu splnit rychleji ten achievement. To je jediný. A boha. Počkat, kam zas mám běžet? Zas na druhou stranu! Nedá se to proběhnout tudy. Jo. Tak, come on baby. Come on. Shit, tudy to nejde? To by bylo best. Nope. Natália, vodky, keď si nadrbaný. Cože je? Udělej návod na Naliatie, co je to naliatie? Jo, naletí vodky, keď si nadrbaný. A proč bych to měl dělat? To nezvládneš sám. To vem. Jo, tady je to čistý, ok. Jaký to má smysl? Já vodku nepiju, máš smůlu. Vodka, tvrdý alkohol je svinstvo. Jako panáčka, dobře. Když má někdo narozeniny, ale fakt úplně titěrnýho. Ale jinak ne. Už já si do toho naleju vodu. Budu hrát ožralýho. These people are weird, but they only seem to hurt themselves in that scorch. The enkindling is almost upon us, George. Kurňa, otevři kulku. No, I didn't. Ne, nežádala. The midget known as Max. You must take him to the soaring dragon in the southern shelf. Incinerate within the jaws of the great mechanical beast. Jo, mám na... Co, nosit pozádek? Po Ana. Popcorn. For fun. Já nevím, jako... Mně to vůbec nic neříká, takovejhle návod, který nemá vůbec smysl. Nebo... Jako jo. Určitě někdo, ale nechci nikoho navádět. Počkat, to je na blbou stranu. Jako vážně. Že by mohl někdo zkusit jezdit na flašce, jo. Nic proti, neber si to osobně, já návody už moc nedělám. A tohle, nevím. Mi to připadá jak blbost. Já respektuju každýho. Je hezké, že to napíšeš, nebo tohle. Já jsem jednou, což je užitečný, a to se dá využít, tohle je podle mě blbost, jo. Ale tady to, co jsem udělal, jel jsem autobusem a když tam máš klimatizaci s ventilátorem a není tam nikde lednička, je strašný vedro, můžeš to použít i s limonádou, tak tu limonádu si můžeš ochladit. Stačí otevřít víčko, pustit ventilátor a on se to ochladí. Lepší než se pozvracet. Joker. Hele, kamarád. Takže asi takhle.
A? Gej! Já nemůžu. Sama, viď? Feeling awesome. No, I'm going to eat you! Listen, he is free! Coming to take you! To se mi líbí, dostanou kulkou. To jsem rád. Jsme lidi, máme se respektovat, máme si pomáhat, nemáme dělat takovýhle... Nevím, mě to hlava nebere. Něco, co můžu předat, ale nebudu předávat nějakou hovadinu, která je mi k ničemu. Jo, dejme tomu pro zábavu. Ani zábavný mně to nepřijde. Dělat návod, když jsem prostě, když mám velkou chuť? Ne. To je špatný příklad. To k něčemu musí víc, aby to prostě k něčemu bylo. Jinak... Já jsem slyšel, že už je... Jo, už je tady. Už je tady. Nebudu hrát dneska sám. Ahoj. Pak ještě tam není, ještě papka. Nějak všechny vítám na Twitteru, no já kecám. Na Twitchi a všude možně, na Mixeru a tak dále. A moc děkuju. Teďka mám běžet na loď, ne? Jej! Cripple. Vezmu pěšky. Nebo zkusím najít cestu, co vy na to? Třeba to jde. Tu tady něco bubla. Ahoši. Kurňa, puste mě. Ty ptakopiskové. Hoši. Hodnej. Já vás nebojím. Nejdřív ty na zemi. Uhoř ty šmejde. Tak. O bože. Já na tebe mluvím na Discordu a ty mě neslyšíš? Malý moment, vážení. Já tady musím něco dořešit. Počkat, jo, vidíš to, já mám špatný sluchátka, no, tak to jo. Ahoj. Ty vole, já se zapomněl, já jsem úplně zažeraný, protože běžím k lodi. Hele, tak se můžeš, už seš online? Ne, jakože je na hře, víš? Počkej. Takže tě tady nevidím. Jaj, to si tě zas musím přilobovat. Ale tak si tam dej, jak jsem ti říkal včera. No včera jsem ti říkal, že jsi mě ptal, jaký si máš dát nick. To bylo pytel, počkej. Výbušnej pytel. Ne, já tě můžu přizvat. Normálně tě přizvu. Ale musím ti... No... Já podívej se do streamu, já to mám teďka nastavené schválně. Mám zaplay framerate, no je to takový mezi médiem.
Vidět daleko, medium až height, no. No mám to loknutý na 30, no je to lepší. A vypadá to stejně, jo. Vůbec to nedělá. Jako jinak jsem tam měl Ultimate jeden čas. A jelo to. FXAA mám zapnutý, View Distance Ultra, Psygis, vysoký, blendnutí. No já říkám Psygis. Tak se podívej na stream. No. Vyhlazování, ač... Jo. Aha. No dobrý. Super. Jo. Prachy. Tady jsi nechal donate na tom, na sněhu, hele. Joj, já se tam bez auta nedostanu. Jako kutek Robin. Tak to je... Hele, souhlasím. Víš proč? Já si budu moct dát nohy až ke stropu, jo. Což je super. Tak ne, musím mít auto. Paráda. No by tě to mělo nalobovat ke mně. Tak mi pošli ty frenda. To vypadá dobře, jsi neviděl na streamu, voda, všecko. Ale já hraju na low, protože musím, aby mi to nedělalo bordel zas moc velký. To je zase velký rozdíl. To si vezme Streamlabs, to si vezme hra, to si vezme procesor. Jak já to můžu hrát taky na ultra bez limitu. To není problém. Se snažím mít čistý streamy. Vezmi mačítka. Co? Mačítka. Vážení, teďka jenom chvilku mi nám dejte. Jo. Řekni něco. Něco. Co? Něco. Push to talk, to asi nepotřebuji. Ne. Budeš mluvit ve hře nebo na Discordu? Na Discordu, ne. Jo. Dobrý. OK, no a senzitivitu a tak nastavíme až potom asi. Tyve, to ti můžu říct. Ještě audio, vole. Audio mám. Ne, to nepotřebuji, tak to, vole, si nastavím sám. Mám vystřely mám na 5, ale já mám ještě klávesnici, takže to můžu zároveň ještě poupravit. No jasně, no. A voice chat mám vypnutý, i když je... No to je jedno. Jako stažený, ne vypnutý. No nic, já pokračuju a ty kvůli tobě šašulo. Si tady musím... Já. Už mi to pošleš? Dělej. Fix minimap rotation. Počkej, vole, a nastavuju, no, vole. Tak ty vole, nedokážeš napsat pár písmenek. Já neumím dělat multitasking, počkej. Vážení toho... Já tě stejně najdu tady někde, ne? V nějakých roomkách. Co? Tak dobře, tak asi nenajdu. No nenajdeš mě. Vážení, tohle je fakt Marťan, jo? Mě. Kdybyste náhodou nevěděli. Počkej, pošli mě na Discord, pošli svůj nick a já si tě Velký přidám. maser malým CZ a nazdar. Jo, jak to mám na YouTube napsaný? Jo. No. Já už tady avkujem zase a to je špatně. Ježiš, v pohodě. To je Marťané. S tebou hrozný. Teď tady to po mně chce nějaký kód, vole. Jaký zas kód?
To už dávno nefunguje vyhledávání friendů Ježíš, tak pomocí ty jména. friendo. Jo, počkej, možná jo, tady. Funguje. Přidat přítele. Oni přidali totiž, víš ne, oni dělali ty No, kódy. no, to je kvůli bezpečnosti. Ty číselný kódy. Už tě mám, vole. Je to maser.cz. Jo. Ty kokot. Už to tam máš, vole. Takže vážení, dneska Co? bude prdel. Máš to tam? No, už seš ve frndech. No, výborně. A mohl by si změnit logo, ať si to nepletu. Jo, já mám stejný, že jo, vole. To je No jedno, není. vole. Bez tak mě Borderlands nebude bavit. Jsi tam vůbec online? Nejsem, jsem invisible, že? Tak jo, už tě vidím. Hele, už seš tady. Máš 9. Ale nemluv do hry, vole, ty ocasy. Tak si to stlumím, Nemluv do ne? hry. Dobře, já si to stlumím. Okay. Nestlumím, vypnu, vole. Tady počkej, voice, push talking. Já dám jakoby push talk, on to nebude mluvit do hry. No, to mám taky. Lepše? Just point me in the right direction. Už bych tě měl někde vidět. Ty, Jo, tamhle tady. seš, ocas. já nevím, Marťan je tady, vážení. ta a milí. sensitivita, počkej. Ta sensitivita. Tak můžeme jít na To to? musíme nastavit ještě. Tak pojď. Ty kokote, jak ta myš kdyby byla na nějakých drogách, vole. To fakt, jo. Počkej. Ještě jednou, uberu to opět a můžeme hrát. Tak ještě čekni, až když Výborně. mluvíš ty a s tou hudbou. Nebo to bylo good. To už nebudu čekovat, vole. OK, tak pojď. Vím mi nakoupat prdelky. Hele, vem si ptáka, ať se trochu nalevliš. Minule to ztratil, tak. Jo, ale já nemám žádný náboje, já jsem úplně out of ammo, vole. To ti můžu dropnout, ne? Ani v jedné nemám. Jo, tady mám něco. Okay. Ne, tady mám 3 náboje. Hele, na. Vem si tu ganu. Ty kokot. Jo, a nemůžu, protože mě to píše, že jsem plnej, vole. Tak něco dropni, podržečko. Aha. No. Ty koko, to nechci, já chci něco na blízko, že? Počkej, tak to jsem si splet, to mi vrať. Ne, tak... to asi ti nevrátím. To je nějaký... Ty kokoto, výborně. Dobrý. Lepší? No, až tady nejsou náboje v tom, tady je 0 nábojů. Tak tamhle sebereš. No, dobře. No počkej, tak si ji nech a tuhle mi pak vrátíš na... Já už žádnou nemám, No vole. počkej, tuhle mi vrátíš, já dropnu tady tu. Tak pojď. Ale tak já si ji vezmu zpátky. Já jsem zmatenej. Co je to scrollování, když to nepřehazuje A zbraně? 1, 2, vole? 3. No to je jedno, 1, 2, 3. Tak co mám Tak dělat? jdem. Vem si ptáky na starost. Ty koko. Co ti jebe, teď ta senska je úplně nějaká... Jo, já jsem lezaj teďka. Vidíš, přijeli Marťani a už to nejde. Hele, pojď se nalevlit tady. Teď jak to můžeš trefit ty ptáky? Normálně, koukej. Počkej. No. Takhle. Dobrý. Tak jo, hele, udávej směr. No, vidíš waypoint na mapě, ne? Už ta mapa je tak maličká, ty vole. Ty můžeš zvětšit. No vidíš, a pak, že to nejde, viď. Hele, tamhle budeš mít nějaký náboje a takový, jo? Tady. Kde? Tady. Jo. A já se postarám o ty cápky. Neříkej cápky, vole. Tak cacky.
Proč na mě furt útočí tady to? Vole? Dobrý. Prachy si beru, ty si vem náboje. Tady máš náboje. Jo. A tady, a tady. Ty ale vem si... Jo, dobře. Nechceš mi dát něco? No dobře, to je jedno. Já mám 200 nábojů do tohohle. Dobrý, hele. Jo? Jseš good? A nebo si ji No, ne, dejme já domů, si no. seženu jinou. A ještě... Jo. Dobrý, jak můžeme pokračovat. A není špatná vůbec, snad je slabší, ale není špatná. Kam tě budeme muset vytrénovat, nekoukej mi moc na zadek, jo? Radši běhej, přidej. Dobrý, zap jedno. Míříš jakoby tím pravým, nebo ne? Jo, občas koukuju. Jo, vítej Béďo zpátky. Ne, to je to zábavnější. Do kolika budeš vzhůru? Já tak, ale nevím, jestli toto vydržím hrát tak dlouho. Proč? Já bych strašně si potom rád dal... Ty vole, co je? CSko, vole. Co se tady děje, vole? Vyhodilo se. Vyhodil jsem sud. Tak, teďka máme běžet tam někam. Teď já jsem mrtvej skoro, vole. Tak se ber injekci. Nebo jestli mám injekci, tak ti ji dám, počkej. Drž bejvalo. Vlastně nemám injekce. Kdyby měl být někde obchod. Počkej, já zkusím ještě si porovat trošku s nastavením, mi to vypadá nějak úplně divně. Ty si pořád stěžuješ, kdybys tam měl zlatý rajče, tak budeš říkat, že je pořád bledé. Jo, a Fkem používat svůj spell, jo, kdybys náhodou zapomněl. Zkusíme to spell? No já tomu říkám spell, prostě abilitu. Tak to jsem to Robotku, běž si pohrát, jo. vůbec se nezměnil. Jo, to je ten, ale tohle není první. První je na ty lodi. To se pletu. Je vlastně. Michael. Tady máš. Jo, ty už nepotřebuješ. Was it good for you? Kuci. Je, nejsem zvyklý. Tak. OK. Je ta hratelnost, tady máš svůj... přijde strašně ujetá, ty vole. Proto to má takový úspěch. Tady máš svůj průjem ze včera. Nebo je to puding? Co? A kolik máš kešu? Ten si... Počkej, já se snažím si ještě trošku pohrát, vole, s nastavením. No, tak já si vezmu keše. Protože jednak ta vypadá jak hovno. Dobrá, doběhneš mě, jo? Já jdu čistit. Jo. Ticho, 9. místo, kdo pak je to? No, Béďa je na prvním, Béďo, gratul. A Larry je za tebou. Co se to změnilo od včerejška? Kurňa, tímhle to netrefím. Tak teď jsem dal všechno na ultra, jo. A vypadá to strašně. Jo. Co bys chtěl, jako? Nevím. Když to nějaký pátek za sebou má. Hele, můžeš to ještě vylepšit na svý grafice.
No možná, no, kdybych to spustil přes GeForce No, NVIDIA. no. Tam se to dá vylepšit. Experience. Táci otravný. Jak je tady trefuješ? Tady ty štětky blbý. Cože? Normálně trefíš do hlavy, předmíříš nebo počkáš, oni přiletěj. A pojď dolů. Jo, už seš tady. Je nejotravnější havěť, ještě pak pavouci mě trochu tady. A dost už. Ty vole, teďka je nemůžu trefit, to tady krouží pořád dokola, pikame. Tak, Batman je dolů, jo? A hele, a ty náboje si jako beru automaticky. No, musíš je sebrat, někdy je sebereš automaticky z těch mrtvých, jo? Z beden se berou. Jo. Pokud... Ečkem, No, Ečkem. Tak to prostě je. Ej, máš cash? Já tady nechám tu tvoji snajperku, mi to nebaví. Taky tam ne. Tak, jdeme na ty sičáky tam. Aha, tady jsou jenom 3 náboje v tom, tak jo, to jsem dobře prokaufoval. Tam někdo Je. To nevidíš. Eat metal, Dad! Tak jo. Jo, ten tvůj trapnej robůtek, vole. Jo, jak trapnej. OK, má větší prsa než ty, jak chtěl říct koule, ale to je jedno. Jsi zas tak podlevlený, což je dobrý. Náboje. Pojď sem. Tady za barákem máš náboje. Já jsem mrtvej. No musíš ho... Jo, já tě musím oživit, anebo se můžeš zvednout, když do nich budeš střílet. No, první oživení! Ráda. Ty vole, kámo. Ta hra není pro mě, vole. A co je pro tebe? Tetris. Já GTAčko, vole. Tak jako GTAčko to zase někdy bude, že jo? Dobře. Máš keše, pojď. Ček, já sbírám nějaký náboje, vole. Už jsem tě sebral. Jo, a tady budeš mít lepší zbraně nějaký. Vole, pojď, pro vole, a ty- sebe, nebo a ty štít si všechno vem, vezmeš, ten co to je? největší, co tady je. A to 320, je jako 364. Já jsem měl co? Ty jsi měl 133. 133, no. A tam níž jsou tamhle za barákem dole jsou náboje. Napravo, jo? Počkej, tady je, tady, Ten je velitelý šéf. počkej, tady máme něco udělat. Dostat se až nahoru. Já si musím nějak zvětšit tu mapu, vole, protože Mkem se já zvětšuje. vůbec na tom nevidím. Ty vole, jak to píští, vole. Jo, to je taková krysa. Máš broku. Ochu. Jaký zbraně tu máš 2? Cože tam mám? Gany. Ty vole, co jsem to hodil?
Aha, já mám nějakou tu. Je tam samopal a brokovnice. Viděl jsi to? Ne. Teď nevím, jak se to jmenuje. To je jedno. Tu samostřílnou věž, co vybalíš. Jo, tareta. Jo, turetu. No. Pojď. Hej, hromotlu, klem si ho. Dobře. Ty vole, co to má, to beru. Tady bys měl mít taky zbraně. No to jak kdy? Beru všechno. Je, teďka si vyhodil epickou věc. Nedívej se na to. Nedívej, vůbec se na to nedívej, jo. Aha, to je nějaká snajperka, ale to nechci, ale... Jinak si nepotřebujem, když ji potřebujem, tak není. Jdem dobře. Ty jsi pěkná čorka, ty všechno vybíráš. No tak musíš být rychlejší. Dobře, já ti to budu nechávat, já budu jenom gangbang. Ne, to je dobrý, vole. Nahoře. Máš tam prachy. Spadlo mi maso. Co to funguje? To jako brokovnice se zoomem. No, něco takového asi. Prvně hoši. Jsem si roboty, já se potřebuji nakrmit. A? Tam je někdo? Tam někoho máš? Jo, já mám u sebe. Psycho. Ježišmarja. Pojď, nahoře bude více zábavy, pojď. Náboje, vem si je. Kurňa, kudy se tam lezlo? No, už po mě šijou. To bylo přece tudy. Ty jsi už to hrál, nebo co? No, to jdeš pak na toho bosse a teďka to jdeme spolu, nebo já nevím. Já už jsem tady byl. Ty počkej, ty hraješ jakoby můj příběh, nebo? Nevím právě, uvidíme. Takhle, kdyby jsem hrál tvůj příběh, ty jsi zabil toho prvního v tom tanku, že jo, nebo co to je, že jo? No, myslím. No. To hraješ můj příběh, tyhle, protože tady jsem někde skončil. No nevadí. Čiž k čemu to má zoom, ta blbá brokovnice, když to nic netrefí? To já nevím. Docházejí mi náboje do toho kolta. Muset někde vylovit. Aha, já se sležím, ale... Její křídla... Nemají! Vem si ho. Doufám, vole, že mě nestrkáš. Že mě nestrkáš jazyk do úst, vole. Skoro, ale. Tak. Tady tu zbraň musím vyměnit, to je úplně strašné. Jo. S kým tam bojuje ten tvůj, On tady Tesla, tady hraje s kamarádama, víš, já ho vždycky jednou za čas pustím a on si jde hrát. Je z toho celý pak nakřivo a šťastný.
Hodnej kluk, hodnej kluk. Tak. Co to je, granátky? A já mám nějaký granátky ještě. Hej, tady skáčou hovna. Chci podívat. Nebo je to mozek? Rozhodně tohle bude lepší, co máš zatím v ruce, než tohle. Já to nechci, vole. Fakt věř mě, že to vůbec nic nedělá, vole. No. Jsou bedny. Náboje. Teď mám double setup handgun. S tím to moc nedám, ale co je? Au, Ale co je? to dáš. Jdem dál. Jo, je to ono tady, počkej, tak tady budete prostě zabíjet ten post. No, nebo ne? ten úplně ten první, tam ten poskok je k ničemu. Jo, tady on už bude nahoře, Jo. myslím. Tady nahoře je. To jsou keše, vem si je, Že jo? chceš je? A mě to je jedno. Můžeme jít? Já už tady chrblí plameny, vole. Teďka dostane No to je rektál. ono, hele. Jsem zvědavý. Jdeme na to? Hele, dokoupím si náboje. Ať nebrečím. Co je? Já jsem mi něco vyhodilo, milem. Jsi možná vyhodil granát. Let's have some fun! Já vlastně si můžu dát tu turetu, ale já teď nevím, čím to Fko. Fkem jí dát. Co? Jako Francimor. Zmáčkni to nebeské tlačítko F při helikoptéře a budeš vědět. Accuracy's overrated anyway. A on se o všechno postará si robot. To je ten post nahoře, No, že jo? no, no, Toho no. musíš, vole. Tam zmizel, ty už si ho zabil. Neskočí. Pojď. Já hořím, vole. No, tak neskákej do plamene. To je problém. Pojď do vody. On už je tady, nebo já nevím, jestli jsem nepletl. Cink, 10. level. Level up. Blahopřeju. Ale tohle by si mohl zkusit vzít, ne? Co to je? Co to je? Co to To je? je To příruční vypadá. zbraň. Kde je zbraň nějaká? No tu už jsi vzal, co tam leželo. Kam máme běžet? Teďka máme běžet Já mám. nějak No. na druhou stranu. Ale to musíme vzít, myslím, vnitřkem. No vem to. Třeba náboje. Nemáš guny? Co tam je? Počkej, co? Oh yeah, baby, toto vypadá dobře, co to je, vole. Počkej, tak to vezmu místo. Máme obě. Ban bury. Mám za spray plno, ty vole. Aha, to je ale zase se zoomem, to se mi nelíbí, vole. No to tady nechám. Tyhle ty skoupy moc nemám rád, vole. Já si vezmu toto zpátky, vole. Tak co, jsi ready? Jo. Jsem ready, no. Let's go. Akorát musíme, počkej, couvni. Dej, to je jak u toho. Jo. Pojď nahoru, jestli to jde. Počkat, tak to fakt musíme na druhou stranu. Nebo co? Že tady tudy to nejde. Na zať. Páni a dámy, musíme na zadek. Jo, tady někde to bude. You know, if these guys really are just sitting around burning one another Když for pokud ti giggles, lidé maybe we vážně don't have to tak worry about sedí it. a opalují se pro srandu. Já co tady mám umístit? Zapal mačíka. Máš zápalnýho něco? Get to the incinerator console and give him what he wants, I guess.
Já nemám nic zápalnýho u sebe, máš nějakou zápalnou? Nazdar, Beďo. Jo, tady toto. Tak ho zapal. A kam s tím mám Počkej, vystřelit? ne, nikam. Docela morbidní, Jo, vole. no. Děti, právě si děláme flambování, ale vy se na to nedívejte. Globální oteplení. Tak, teďka kam? To mi to ukazuje. Ty vole, jsem si zasekl, dobrý. Hele, bedny ještě vyberu. Dělá to něco? Už je menší propad. No, tak můžem. Kam můžem? Kam musíme? Jdeme z lodi pryč, jo? Já. To vybral? Tady je ještě jedna. Mám nějakou zbraň naplněnou, vole, dýní, vole. Co? To střílí, čum na to, co to střílí. To střílí dýně, hele. No jo. Zápalná dýně. OK. Tak jdem. Jo, já chci odejít, já tady nechci sbírat. Pusně. Tak jdem, vole, tak však najdi, kam máme jít. Teď já už mám. Musíme z tyhle zatracený Co? lodě zpátky. Jo, pojď, Tam asi ne. pojď za mnou. No to určitě. To určitě. No to No určitě, neboj se, vole. pojď. No to No jo, pojď. vole. Tam nemáme jít. Ale jo, tam tím směrem. Tak běž, vole. Jdu. To je jako fakt. Jako fakt, Maserovi zkratky neznáš? Tady posero. Tomu se říká využívání puků ve hře, vole. Za to je bánu, vole. Very good night. Velmi dobrá noc. Tak pojď už, běžíme rychle, vole. Už se nezastavíme. Jo, já koukám, že jsi Tam ještě době nahoře tamhle. Už to nevybírej, však máme všeho dost, vole. No. Ukrat prachy. Okay. Super. Víš, kolik jsme ušetřili času? Co? To jo, no. Když bychom to oběhli. Koukej na tu krásnou vodu. Nechceš se vykoupat? Určitě běžím za tím sičákem. Stoupenci kultu, ne, to hraješ moje. Ale vypadalo to tak, no. Hurá na loďku. To jsme nemohli vzít nějaký auto, nebo Tady autem. Jo, Houston, hlásím problém, tudy. Troši. Čekej, to projít, to je malá vodička. Tak pojď, tak běž první. Jo, tady jsou ptáci zase, No. vole. Tak, Bramboráci. to je smrt. Ty vole, ti ptáci jsou otravní a ta zbraně je úplně k hovnu. No, ne. Nic, já jdu přes vodu, vole. Fakt jo. Dobrý. Co je to? Oh yeah, baby, brokárna. To je přesně pro mě, vole. Jsou ty jebky. Fuj, jsem se lekl, že letí zase papagaj. Přesun, za 3, 2, 1. Přesuň se. Hej, když jsem level upnul, tak k čemu mě to je, vole? No, vylepšuješ si své schopnosti. Můžeš si to přidat do 3 věci. Dáš Ičko. To nechám na později ještě. Já taky sám.
Dáš si tam, jak je ten terč, prostě inventář terč a vybereš si, do čeho to chceš nacpat. Máš ability, Třeba damage, příště, vole. záleží na co chceš jet. Já mám 2 body, tak já to dám. Pohled, schopnost, death trepa, střelivý laserový paprsek. Menší, lehčí, ale méně. Oh shit, pojď mě pomoct, vole. Kde seš? Už běžím. Ty vole. Dobrý? Pěkně. Ještě, vole. Tato zbraň je dobrá, ale má strašně málo nábojů. Jo, tady máš náboje. Tak pojď ty sráči. Ti to nechám tady napravo, jo? Jo. Si vezmu tu nalevo. Návštěva, jo? Ty vole, konečně opouštíme, vole, to. Ty kokot, co ti jebe? Tady mám nějaký monster truck, vole. Nech to na robotovi, on si poradí. Čím jsou granáty, vole? Gečkem. Jo? Jo, jako Gustav. Jo. A čím voláš ty toho robota? Já právě mám na tom tu turetu a nevím, na čem to je. Franca. Co? Fko, jako VSADF. Jo. Jsem to říkal, ale asi jsi mě nerozuměl předtím, viď? Let's just get this out of the way. Yes, most of my merchandise Tak. from the hand. Máme jet. Nevím k čemu. To nepotřebuju, nic nepotřebuju, ale... Jo, my budeme se přes ten vypatlaný most. Plníme ammo a to stačí, vole. Tak se dej. Jedem. Že to na poprvé většinou tady nedám. Takže ani dneska. Ty jsi s nima Vlastně pohrál? jenom musím střílet, ne? Ne? Tak ne. Ty vole, ta moje zbraň je strašně po piči, no. No. Já bych měl až zpátky, nejedu dobře. Teda aspoň myslím. Já už nechci do království sněhu, vole. Nevím. Další most. Tak, jedem. Yep. Dobře. Pojď, Pěkně, no. pojď. Jsme zase dole, vole. No. To je zvláštní. Tak, jsme zas nahoře. Aspoň myslím. Jo. Tak, vysedat. Jedem. Běžíme.
Ty kokot. Bacha, tě nezapálej moc, jo. Už mě neštvi. Kuchni ho. Co to je za pusťochy? Pyromani. Vidíš, že mají plamenomet? Já nevím teďka jak... Nějaký náboj by se hodil. No. Nevím, jak se jim teďka říká. Ještě tady máme zábavu. No. Ona bude, až půjdem zpátky. Karlik na čokoládu. Tak jo. Zase běžíme za tím pitomcem. Jo. Tak jsem ti toho kamaráda zapálil, Frájo. Odměna. Zápal na snipa. The what now? It is time for the enkindling, young Tor. Kindly. Počkat. Time to sacrifice heathens to our blazing mother. Tak ty jdeš jeden bod, já jdu druhý. Cože? Máme něco s vysílačem a něco tady. Okej, zničit, bacha. To já nevidím vůbec. Já vůbec nevidím mapu, že jo, takže... Tvoje, tak co to je? To mám stisknout. Zapal sošku. Aha. That could be very bad. Or it could be like a cookout or something. Just keep an open mind. Tak, ta druhá je kde? These guys aren't so bad. Hele. Ty už máš to? Jo. Já nevím. Legenda Zoom. Já jdu, ty běž na tu kratší, já jdu na tu vzdálenější, jo? Já nevidím mapu, chápeš, že ti moc nepomůžu. Ty půjdeš tamhle tím směrem. Tam. Tam. Takhle okolo skály dozadu a já půjdu... Tak kecám. Ty půjdeš sem dolů. Já už No jdu, tak běž vole. tam a já jdu sem. Nebo počkat tady. Jo, tudy to je do prčic. Já už to mám, že jo, teď už jenom je tady pozabíjet. No. A co s tou soškou mám Vaši udělat? zapálit. To je jediný. Můžu dělat rovnou, tam mají se. Hotovo. No. Ani jsem nemusel s nikým bojovat. Jenom tam hoď granát, vole, máš po starosti. Aha. Čekaj, já si zatím zvětším tu mapu. Máš malou mapu, nebo ji nemáš vůbec? Mám strašně maličko, to je kvůli tomu asi vysokému rozlišení. No, to bude ono. No ale ne, to tady není, vole, nemůžu zvětšit, no. Jo. No stejně asi zvětšovat. M-kem si prostě zvětšíš, to je max. No, tak já vím, ale tak to je jedno, vole. Ty nevíš, co bys... Vím, že ji chceš mít větší na obrazovce, nejsem blbej. Ano, zapal se. Tak kde to je? Jo, tamhle. No, kam potom máme jít vlastně? Nazdar Larry, víte, ahoj. A pak půjdem k němu zpátky to převzít. Proč to jenom nezapálit, tam jsem musel vůbec bojovat. Já tu sochu hledám, já jsem slepej. Jo, tady je. Protože nemám nic zápalného, mě ten granát stačit nebude, ne? Tady poletuje hopka a tady granát. This is getting good. Počkat, já si to musím prohodit a už to zapálím. Tady je zápalná. Ty vole, já už jsem sem
Já už jsem sem došel, vole, 6krát a udělal jsem ještě svoje a teď jsem tady u tebe. Vidíš, jak jsi šikovnej. Já nemám, pojď to zapálit. Mně to nejde, Co? mně to nejde zapálit. Mám to zapálit? Jo, mám asi blbou zbraň. Tak jo. Toto je ono. Aha. Ty jsi idiot, ale to není ono. Jo, to je tamhle. Počkej, to zvládnu. To ne, to taky nejde takhle, vole. Počkej, já to udělám. Já to udělám, vole. Tak, hotovo. Vidíš, vole, proto hraješ se mnou, vole. Jo. Okay, Equal 1 that milion, sounds vole. pretty evil. Just head to Okay. this enkindling thing. Počkej, co to je za Things get zbraň? creepy, I'll make an Nevím. appearance. Be careful. To si vezmu radši. Zkus toho vystřelit, jo. Nejdřív. Ukáž, jak to střílí. Jo, to je dobrý, to je přesně co chci, vole. Fajn. Tak. Já bych se měl spíš podívat na ty úkoly. No však jdeme, hele. Stoupit si klotu, chytit vlák, pak půjdem. Sanctuary, jo. Budem chytat vláček k vážení. Jak je tohle Premier League? Tady... Marťan. A pořád nějaké... Že jo. Dodatky. Do zadky? Ty seš do zadek. Dodatky. Co to tady je? Prachy. No, jak si je vem. Počkej, mi jdem špatně, vole, tady, ne, někde. Ne, jdem dobře, Však jdeme dobře. Teď je to za náma, Není, musíš to oběhnout. Počkej, tady něco chrochtalo. Jo, pavouci. Jo, aha. Důvod tohle taky dobrý, jako. A jeden zátah. Ty kokot, nějaký ohnívák, vole. No, ten je imunní proti těm, že jo, to je se jasný. Tak ohnívák, vole. 6 ohnivák. Uhnívák, vole. Lovely start. NBD. Tak, hodný kluci, akorát zdržujou. Tak, na tebe si vezmu tohle. Ty vole, tady je nějaký zlobivý velký No. kluk, vole. Krabák. Co ti jebe, co to udělal? Proč jde po mně? Protože jsi nejbliž, má tě rád, říkal jsi, že nemáš holku, no tak jako... Že máš rád holky, jak, že klasický ženský ti nic neříká, ale že musí mít 4 nohy. A to jsou jako nějací mini bossové. No, dalo by se jakože z hříše hmyzu. Se říšem. Zíše. Tak to je krab, vole, ne? Tak to asi není s řížem. Počkej, ale my jsme potřebovali zahnout tam. Musím nahoru. Však já jdu jenom lutit tam. Hej. Vidím jak ocas za tebou. Když se tam dostane. No já jsem ti říkal, že tady mané, vole, že jdem blbě. Říkal, že to musíme obejít. Já jsem měl pravdu, ty hajzlíku, vole. Neměl. No to měl. Neměl. Počkej, a tady není vstup. Ne. Ne. Já to fakt půjde oběhnout. Počkej, ale tady... Ty jsi si jistý? No teď to vem spodem, já to tady oběhnu nějak. Možná. No tak já pouběhnu s tebou radši, vole. Tak se nebudem rozdělovat. Aha. Auto nemáme, tady se projet nedá. Aha, musíme to oběhnout celý. Jak jsem běžel dobře? No asi jo. No, vidíš. Takže tam je to zavřené. Běž dál, vole. Je to celý zavřený. To celý zavřený. A je inventuru, hajzli. Tady jsem běžel já, jo, mimochodem. Dobře. Jo. Ty jsi mě zastavil, vole.
No, tak vidíš, já běžel na první. Já už chci opustit to ledový království. Aha. Not a bad start. A vouček. Hej, tady máš potomka, já jsem ho zabil, nevadí ti to? Tak to jsi hnusnej, vole. Help here. Jo, ta tvoje žena rodí strašně rychle, koukej. Nestačím zabíjet. Hele, jak se vlastně můžu healnout, když mám tu injekci? Normálně sebereš, ono tě to dohealuje. Co udělám? Že když ji sebereš, tak budeš mít zdraví. Ale nesmíš být full, jinak to prostě nesebereš. Oh, nice. Další ohnivák, vole. Neboj. Ty se starej o tamty mrňavy, koukej, ty tvoje děti jsou opravdu. Tak. No, teďka asi jdeme Teďka tam, po jak- schodech. Put your skull into your Jo, kdybys náhodou našel zbraň s kyselinou, to je taky dobrá, jo. Sice nemá takovej damage, ale je fajn. Jo, jsem ho dal jak nic, No, vole. tak si dej to druhý kolo s ním. Jo, tady je druhej, hele. Ne, to je ten stejný, ona mu pak pukne hlava a má mozek. To je takhle, OK. Ty vole, tak tento už je docela silný. feeling good. No. Hele, tady máš zbraně, nechceš? Nebo štít tady může být. 30, 37. Tady pane, zadarmo. Jedna zelená, jedna obyčejná. Nechcete? Tak obyčejný neberu, vole. Tak zelenou. Magické oko pod schodama. Počkej, vole. Tak ne, tak příště. Tam nejdu. Počkej, tady to je hodně, vole. Jsem teď spokojený se svým setem. Jo. vole. Tak to nech. Jdeme. Let's go. A? Papagaj. Trošku usnul, ale ne. Start to step. Accuracy's overrated anyway. Nějak zlobíš stream? Hop. Víš co, no? Tam nějak máš přetlaky, vole. Jo. Trošku. Ty vole, ta zbraň, co mám, co ti jebe, co to je, vole. No, Hele, to nějak to vypne. já nevím. Vlez tam, ono se to vypne. Jo, až půjdem zpátky, oni to tady Vypni to. ovládaj. Nazdar, Jiříku, vítej, vítej. Ty kokot. A máš tady kamoše zase tvoje. Jo, to jsou tvoje děti, vole, už jsem to říkal. Tvoje rodina je nenažraná, chce kousek mýho masa. Jirko, je všechno v pořádku na streamu, protože mi to tady ukazuje, že jako, bych chvilku zastavil stream. No. Mlátil jsem ti syna. Seká se to. OK. Vážení, já to na chvíli zastavím.